Ahoj děti, tak na jakou stránku se podíváme dnes? Dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná tři prázdný čtverec. Začínáme prvním cvičením, které otvírám a vyčtete zadání. Tak chvíli počkám, abyste si ho v klidu mohli přečíst. Nakresli ovály, ale pozor, v každém tom oválu musí být tři mrkve. Jak takový ovál může vypadat? Tak třeba takhle. Rozumíme? Bezva. Takže si přerušte video a můžete dělat ovály, ale vždycky po třech mrkvích uvnitř. Tak jak se vám to povedlo? Tak, Jeden ovál, a třeba takhle bude další ovál. A tady mám jeden, dva, tři mrkve, další ovál. A teďka to udělám takhle. A potom takhle. A ejhle, tady jsou jenom dvě mrkve, tak co s tím uděláme? No. Tak, máme dvě možnosti. Buď ty dvě mrkve necháme, máme dělat ovály jenom se třema mrkvema, ne se dvěma, anebo si ještě pro jistotu jednu mrkev takhle nakreslím a už mám taky ovál se třema mrkvema. Tohle je moje řešení. Vaše řešení může vypadat úplně jinak.